Všichni sběrači budou jak pozor. Padá liška. Něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abychom přinesli další díl. Kabedu. V pořadí třetí. No a my jdeme na tuhle easy peasy hru. A jsme zpátky tady. No a jdeme si dát jeden run and gun, protože Marek to má evidentně radši než celé boss fighty, což tě teda ranilo. Ne, že mám radši. Mně to přijde, já to dělám pro vás lidi. Já to všechno dělám pro vás. Mně to prostě přijde divácky atraktivnější, když umíráme v zaběhu, než když umíráme na místě. Když je... To je ono. A já už zase nevím, jak se to ovládá. Kámo. Jo, já věděl, že je to růžový, tak jsem myslel, že to můžu... Kámo, tohle je špatný. Tak to nechci, tak teď tě zřídil. Kámo. Ne, ti zřídí, počkej na mě. Já na tebe čekám, tak pojď mi. Kámo, bacha, Dura. Oje. Bacha, ruky. Datel Woody. Jak tam mám vyskočit? Musíme od tu blbou housenku, co tady bude padat. To je růžová, tak já to vezmu. Já se o to postarám. Nech to na mě. Nebo, jo. Běž dál a pošli mi sem. Ono to nepůjde, protože ono jako je na to jenom jeden pokus, takže penízek, sorry. Tak jo. Přesně jsem. Marku! Oh, tak to jsem byl úplně double. Já jsem se hezky přikrčil. Teď ty. Tak. Já jsem tě chtěl nechat napnutýho. Trochu jsi tě nechal napnutýho teda. Jako trenky. Šup mi. Řekl šup, tak jsem šel. Ale to je lehký, podívej, jak daleko jsme se dostali. Jsme se ani nesnažili. Co je tohle? Nějaká housinka. Bacha, a tohle co bolí? Co to dělá? Já zapomněl, že můžu střílet. Já taky. Úplně jsem to... Děl jak housenka! A jak střílem, už vím. Už... Tamhle je mince. Seber mincu. A bacha, tyhle jsou nepříjemný. Zůstaň. Aha. Počkej. Já to pořeším. Mám se o to postarat? Já to napíkuju, no. Tak to tě zakrát. Ne! Pojď! Ne! Co? What? Jo, aha, my nesmíme spadnout mimo obrazovku. Dobrý. No, pojď mi! A jsme toho chcali, co? A teď můžeme umřít. Later. Takhle daleko jsme spolu ještě nebyli. No spolu určitě ne. Ale bez sebe určitě. Já jsem tady třeba ještě nebyl. Jako tohle je fakt nepříjemný, Jirek. Yeah. Mám ho strestat? Nemusíš, ne. Shit, on se na to nedá skočit. Ne? Co jsi to udělal, ty? Skočil na něj. Nazdár. Dětka, zabij dětka. Nazdár. Já nevím, proč mu říkám dědek. No to mě nějaký zajímalo. No to jsem se tě chtěl zeptat. Dámy a pánové, napište mi do komentářů, proč si myslíte dědek. Nazdár, musím mi to vzít trochu rašem. Pojď mi, nazdár. Přesně tak. Uhni. Takhle. Easy, nazdár, teď umři. Tohle seberu, tohle dešnu. Nazdár, tebe sejmu. Kamo, ty to dojedeš. Kamo, to jsi skoro u konce. No, tak to ani náhodou. No. Ale. Ha. To nejde skočit, nebo... Chlapče, ty mě dej svátek. Právnou kombinaci. Ha. Tak, aha, já to můžu nějak takhle rozbíjet. Radši umři. Uděláš mi wow. Dobře. Musíš asi vyskočit. On tam zrovna byl. Tak, dědek. Smolíček, pacholíček. Molíčku, pacholíčku, otevři nám svou světíčku. Ale ty plaveš nahoru rychlejš než já? No, čím to bude? No, že máš blíž k Bohu. To jsou ty ranní modlitby. To je ono. S otcem Malkehym. Good morning. Nechuj tam ještě. Dobře, tak tam běž. Musíš nahoru. Já jdu nahoru, jak jsi řekl. Já jsem obětoval život, abych tě zachránil. Něco jako Harryho matka. No tak teď jsem invincible, ne? Já jsem chlapec, který přežil, bitches. Tak teď tady, to bude hrozný klapec. Myslím. Teď jsem se nechal, tak mám, Jirko, já se jdu zabít. Tak to dohraj. Ach jo. Co jsme to zase vybrali za hru? Takhle, musím říct, že mě za to ty. Nejhorší je lidi, co já teda nechápu, že mě ta hra opravdu pořád baví prostě. Ale taky nevím. Je udělaný dobrý game design. A to je blbost, na to já nehraju. Já vím, hraješ Mafii, jo. Přesně tak. Ale tam má taky dobrý game design, kámo. Hlavní lidi nezapomeňte sledovat, rozstřílej ho, strastej ho, znič ho. Hlavní lidi nezapomeňte sledovat, já si udělám reklamu, jo, takovou. Pohodě. Pa, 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 pa. Mafia. I love it.
Tak. Hnedka, co dokoukáte tohle video, tak se nezapomeňte podívat na nějak... Hejte, na druhý díl Mafie. Na jakýkoliv díl Mafie. Ne, na... Každý díl za to stojí, Jirko. Ne, jenom některý. Nejseš tak dobrý zase. Ne. Kámo, proč ty vždycky? No protože spadnu, že jo, tak já za to... Protože jsem zvyklý si to jít prostě pomalu. Já nesnážím, když jsem tady s tebou. Já bych potřeboval tenhle tu čas no, jasně, tak ty bez to... tebe. A ty se jdeš skapeš. Do dvou vteřin skapeš. Jedna... Ty jsi měl vyskočit, podpořil bys mě. Dva. No vidíš. A je to. Seš, Marta. Tak to jsi udělal, jak? Kámo, to jak jsi tam skapal, tak já... Pro tebe! No jasně! Kámo, ty jsi chtěl, abych to prošel sám. Tak podívej se, jak já jsem to zařídil, aby si ty v klidu letěl, nemusel se tady se mnou zlobit. No a podívej se, a kde jsme? Zase jsme tady, prostě no. Tak teď si to procházej pomalu, jak potřebuješ ty. Hlavně, že má furt mraky hemzu. Chcípnu tady kvůli němu. Na tyfus. Nějakýho brouka. No jasně, teď si to rašuješ, viď? Teď si to, tak dělej. Zahodíš se mnou, kámo. Tak jo. No, jasně. To vedeš, no. Teď jsem to trochu risknul, kámo. Dělej. To prde. Pardon. A tohle je můj kamarád. To je můj kamarád. Tak teď nepokazit strom, nedostali jsme každý ani jeden hit. No, to se ti divím teda. Počkej, já tady zničím trochu ten kmen. Nepůjde to. Jak si na tohle se počkej, a jdem. Kámo. Prostě když jeden spadne, musí druhý za ním, no. To je všechno. No, tak pojď. Ten začátek, to je hnusný. Dobrý, já mám pořád 4 hápka. Tak počkej, pojď zpátky. Dobrý, závodíš se mnou. To nestihnu, že jo? Akorát tady skapu zbytečně. Tak musíme si to říkat, jo? Jdu, nejdu. No právě. Tak. Bude jeden vedoucí, to budu já. Dobře. Já tě beru za slovo. A víš, že všechny chyby i úspěchy padají teda na vedoucího výpravy. A ty víš ale, že to jednou přejdem. Vím, já ti ten úspěch přeju, víš. A co mám teďka udělat? Pouč mě. Já vůbec nevím. Mám možná, se na tu minci vykašlat. Možná bys měl dešnout tady z toho místa, kdyby si dešnul. Vím, že já musím dešnout až na ten kmen, že jo? Nemusíš. Protože když od tohle se může jednou odrazit. Jo, od něj se můžeš jednou odrazit. A nebo od listu pro coin a pak dešovat na kmen až. No. Takhle. A myslím, že on se obnoví. Ho, fakt že jo? Ale já fakt musím skončit a to je fakt, kmenu. Fakt konec, Marku, tohle z toho už. No. Jak to, že teď nevystřelil? No. Dobrý, tak jo. Takže na kmen, tam je save point. No. To je dobrý. Proč jsem skončil jak brzo? Jo, takhle. Tak. A teď? No, ale tak. Když mi to nevyjde tam, tak tam skapu. No a teď, když to jede pryč, tak musíš jít. Jo. Takže teď, když jo. No. Tak nějak. Ne, to je konec, kámo, to je úplný konec tohle. No to je můj konec. Dámy a pánové, virtuální palečky, držíme. Já chtěl ten coin nějak a nevěděl jsem jak. Děkujem za vaše virtuální palečky. Jdu. Tak jdem. Já, dobrý trénink. To jsem docela risknul, co? Dobrý, můžeš jít. Pojď se mnou. Proč to dělat jednoduše, když to nesložíte? Teď tady umřu. Teď tady ty umřeš. Teď tady já umřu. Tak se prdele, jdem. Teď nevím, kdo umřel poslední, takže nevím, kde je velitel. Ty. Já tě uznávám jako velitel. No, tak jdem. Musíme jít sem? No. Teď. Přidaj ti ty doby. Kde je?
Bacha. Ale šel po mně. Doraž ho! Kámo, kolik má životů, to by normálního bose se... Teď jsem ale určitě to dělal. Dámy a páni, teď to cítím, teď to dohraju. Už dlouho jsem tady nebyl sám, bez svého věrného parťáka. Poprosím v editu dramatickou hudbu. A takovou tu jako trochu smutnou, ale jako trochu dramatickou. Takže. Už dlouho jsem tady nebyl sám. Sám bez svého věrného kapmena. Je to těžký život, ale tahle válka se prostě nevyhrává beze ztrát. Je to prostě o tom, že lidi přicházejí, odcházejí, jsou dobří, špatní, ale on byl vždycky tím dobrým. Vždycky byl dobrým přítelem, dobrým podřízeným. Dobře vařil kafe. Je to hrnek konec konců. Je to hrnek, na kterýho se nezapomíná a zůstane vždycky v našich srdcích i čajových lžičkách. I kávových lžičkách zůstává s námi. Díky za to, že jste byl. To máme nacvičený, když jsme tu byli prvně, tak víme, že to jde. A já jsem tam fakt nechtěl běžet teď. Jdem. Musím až na ten poslední možná. Jo, hele, tohle ještě není ono. Kámo, co tohle bylo? Sebral jsem tu koji. Ne, ty jsi... Já jsem jí minul, jo? Jo. Běž pro ní, draku. Se nechce, Marku, jdeme na něj. Dobře, já pro něj teďka nepůjdu. Kámo, kolik má tenhle sen dobytek životu? To byl monstrózní skok. Já jdu. Tak běž. Yeah. Ty jsi vzal s sebou ještě. To je yes. Yes. Dámy a pánové, více jak 2 hodiny nahrávání a čas té mise trval... Trval... Se to zastaví. 3 minuty 16. A my máme kolik? Více jak 2 hodiny? Je tady někde napsaný čas? 2 hodiny 5 minut 31 vteřin. My jsme nesebrali tu kojí. No, ty my jsme... A sebrali jsme zrovna tu dole. Máme 4 kojiny, máme B minus. Já nemám slov. 2 hodiny? My tady 2 hodiny děláme tenhle level. Já fakt nemám slov, to je fakt hrozný. Já mám stejnou radost jako oni, jak tam skáčou. Ty krása, a jak jsi mě ještě zachránil. Já říkal, že je to na tobě. Vem si, že ty jsi tam byl s jedním životem a on ti nedal ani jednou. Já tam byl se 3 a sejmul mě. Prostě... Ale vidíte to? Ty 4 kojiny v rohu? Ty 4 kojiny v rohu? Mělo bych tam těch 50 prostě. Ah. Já vám říkám, že tohle si opravdu, ale opravdu zaslouží ten like, pokud cítíte, že jsme opravdu a do toho fakt jako srdce, protože já si myslím, že málo kdo by prostě vydržel 2 hodiny dělat ten samý level. Prostě takhle, ještě lidi, několik věcí. Další, co si zaslouží like, odběr, zvoneček, sdílení, všechno prostě, multiplatformní průzení, všechny tyhle ty věci, tak to je Jirku vstřih, protože z těch 2 hodin on udělal teďka nějaký pravděpodobně video. Zajímalo by mě, Jirko, na kolik to stáhneš, protože... Ale vy, jako minimálně, i kdyby to bylo na hodinu, tak stejně je to dobrý výkon. Tip pro edit, vidím to na 20 minut. 20 minut a myslím, že budu hodně brečet. Ok, tak to ti držím palce, protože takhle, co si budeme, hodně hlášek tam házíme, hodně dobrých a když si budeme takhle na konci dlouho vykecávat, víš, tak to budeš mít ještě další. Takže prosím vás, multiplatformní průzení se zvonečkem, s odběrem, lajkem, komentářem, sdílením. No prostě tohle všechno. A naším Instagramem, 7 věcí. Dámy a pánové, není to mnoho,
Na to máte 2 hodiny. 2 hodiny na 7 věcí. Myslím, že to zvládnete. Díky, že jste tady s náma byli. Mějte se. Ahoj. Čau.